Krásné ráno vám přeji, přátelé. Chtěl bych vám zase tady představit jednu Grand Vitaru v benzínu rok 2007, 2 litr 103 kW v manuálu. Můžeme teďka srovnávat, protože vlastně minulý video, který určitě všichni jste viděli, tak je 2.4 v automatu benzínu, takže tady máme tohleto 2 litra, tady u té Grand Vitara je zajímavý, že má najetý jenom 50 tisíc. To vám teďka tady třeba předvedu, takhle motor, který je opravdu čistý, pěkný, není mytej, protože tady kdykoliv šáhnu, tak to uvidíte, je tam jemný poprašek prachu, tak jak se prostě motoru práší, ale ten motor vypadá takhle. Takže tady teďka záběr takhle na to, co tady je vidět pod kapotou, co s tím autem hejbe. Nutno říct, že tohle auto oproti 2.4 je o trochu línější, ale na normální ježdění to úplně stačí. Pokud nepotřebujete s autem závodit, tady to auto je stejně určený na jízdu po polňačce nebo někde na louce, posedu, prostě na pohodu, tak motor úplně v pohodě, to auto je i levnější než ta 2.4 a úplně v pohodě to funguje také. Takže takhle pohled tady na to, co pohání tady to auto, já to tady zavřu a půjdeme takhle dál. Jak jsem zmínil, 2007, 2 litr benzínu, 5.2 Vitara, pomrkneme to, jak to vypadá vevnitř a potom to třeba na startu, ať slyšíte motor. Vidíte bezklíčkový odemykání dveří. Tadyhle kufr čistý, má to i udělaný tadyhle nástřih povrchu nárazníku proti poškození. Platíčko v kufru, pohled dovnitř. To obejdeme dokola, do kolečka dokola a ještě pozotvíráme zadní dveře spolujezdce. Omrkneme spolu Prahy, abyste viděli, jak to auto vypadá, že je fakt pěkný, čistý, bez koroze, bez problému. Takže začneme ještě tady na tebe bočníma dveřma. Tady to vidíte, sedačka je fakt nepoužitá. Dveře je používaný. Zas boky Prahy čistý, sedačka z druhé strany. Práh, dveře, všechno čistý, sedačka čisté, neodřená. Lehce leze z toho chlup, začíná, ale úplně drobně. Tady potom, co ukazuju většinou z pohledu řidiče, ale teďka tady jsem zrovna u spolujezdce. Hromada obrovská papíru, ale opravdu obrovská. Jsou k tomu dokonce i tadyhle nějaký starý futrály, prostě se vším všudy, tak jak to vykoupili, tak to tady je. Někde se tady byl i dokonce průkaz nějakého myslivce a povolení provést do lesa, ale v tady hledat nebudu, to by bylo na dlouho, prostě je tady hromada dokumentace. Měl to nějaký starý děda, který s tím jezdil někde do lesa na posed, protože to auto je ve stavu takovým, jakým je, prostě jak nový. Což třeba nemůžete se podívat i na pneumatiky, má to celoroční gumy. Klébra. Ještě se tady vidět na bokách špunty, chlupy. Neorvaný o obrubáky ve městě. Tak, jdeme dovnitř. Tadyhle zas sedačka řidiče. Takhle pohled se můžete podívat. Ovládací tadyhle panel na dveře, na okýnka. Tak a tady volant multifunkční. Já to teďka nastartuju. Ať to vidíte, slyšíte, jinak je tady klíček. Startuje se tady bezklíčkově samozřejmě. No a tamhle vidíte, jaký tam je nájezd, 49 840. Tadyhle nahoře palubní počítač, sami vidíte, dneska není nic moc počasí, teďka jsem si vybral chvíli, kdy neprší, 10 stupňů, spotřeba 7,8, ale po dálnici jsme to hnali, tady to auto není dělený na dálniční jízdu, nějakých 150, proto ta spotřeba při normální jízdě to půjde dolů.
klasický rádio s klasickou primitivní navigací, kterou v Česku stejně nikdo využívat nebude, takže prostě pouze rádio, samozřejmě funguje. Welcome, radio navigation, ale vypínám, ať máme ticho, ovládání klimatizace, ovládání 4x4, tadyhle dole dvě zásuvky, výhřevý sedaček, samozřejmě řadící páka, manuál, podkladací přihrádky, napití, tadyhle, mezi sedačkama. Klasický auto, nic složitýho, tady ještě na brýle, odkládací prostor. Tam už jsem ukazoval vzadu nebo předu a přihrádku s dokumentama, kterých tam je opravdu brutálně moc. Pardon. No a tohleto tak nějak k tomu autu asi bude z mýho všechno. Ještě vyběhneme ven, tam vám ukážu, jak to teda vrčí a nevrčí, jak si to poslechnete zvenku, rozsvítím světla a tím pádem to bude pro dnešek k tady s tomu autu všechno, tím se rozloučíme, ale jsou tam připraveny další auta, takže to budu točit. Takže vážení, tadyhle ještě tohle pohled teda na tohle auto, když se rozsvítí, můžete poslouchat motor. Je opravdu krásně tichý, v těch 50 tisících luxus. Co se týče kontaktu na mě, opět 777-02-8881-37-38-David-auto-auta.cz webovka, profil na YouTube, na Facebooku, všude možně. Jinak na tom autě zase jsme dělali voleje, filtry, prostě klasickou běžnou údržbu nebo servis, aby zákazník, který dneska mimochodem brato přijede, tak aby mohl jenom sednout a jezdit a na nic nesahat. Tímhletím zhruba to je tak nějak všechno, jinak co se týče servisu a údržby, tak nás najdete na Facebooku autoemergency.cz, autoemergency SRO. To je věc, která je tak nějak novější, takže ji připomínám. Ale už ji mnozí z vás znáte, lajkujete tam, dáváme tam i fotky, videa, občas tady z nějakých zajímavých kousků, které nám tady přijeli z Česka na servis. Když lidi se snaží ušetřit při nákupu auta, takže můžete se tam podívat, to tam všechno najdete, můžete se pobavit. Rádi tam s vámi třeba probereme vaše nějaké záležitosti, jestli vás zlobí auto, nebo máte s tím nějaký problém, cokoliv. Tak jo, takže já se loučím ještě jednou. David, autoauta.cz a nebo autoemergency.cz. Takže mějte se krásně, při dalším videu nebo při dalším autu se budu těšit na vás a užívejte dny, i když trochu pršlaví, ale i jde ještě krásný a je potřeba. Mějte se krásně, ahoj.